Takže čus, takže dobrý den dámy a pánové, já vás zdravím u prvního partu, konečně, hry GTA Vice City, hry, kterou jsem strašně dlouho nehrál, ale chtěl jsem si ho zahrát i na vaše přání, protože... Takže čus, takže dobrý den dámy a pánové, asi po 150 tisíc, te vás zdravím. I když vy to nevidíte, nevíte, ale já to nahrávám tady toto, tady ten part asi po 80. Každopádně vás zdravím konečně u prvního partu hry GTA Vice City, hry, kterou jsem strašně dlouho nenahrával, prostě nostalgie, musím si ji znova zahrát a nebudu to nějak prodlužovat, jdeme na to. Každopádně, někteří asi neví, já tuto hru chci nahrávat samozřejmě proto, protože jste ji chtěli, ale i taky proto, protože jsem před dvěma rokama dohrál GTAčko 3 a toto je jakoby na počest, že jo, takže jdeme na to, už mě to nebudu nějak odskycat. Vidíte, čeština, cajk. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? You treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold. Hey, ty písničky, doufám, že s tím nebudu nějaký problém teď, já to pak musím vypnout. Even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep the backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Kem Rosenberg. Jo, to je frajer, vole, rozumím. To už si určitě pamatujete z toho, ze San Andreaska. To je hrozný lojza, vole. Jak tam visí, vole, v tom šatníku, jsem si nevšiml nikdy. To je chuj. Tak, jdeme na to, dámy a pánové. Vezme, už to jede. Už přijde, ne, vlastně ne, my jsme přijeli. Jo, to je ten chuj, vole. Jinak já nebudu nějak pojmenovat ty lidi, nebo něco, to zase popletu ty jména. Bez tak. Každopádně, konečně už toto je Tommy. Ne, jak ve trojce jsem to všechno popletl. Hej, těším se na to úplně, jak svině, vole, na tu. Říkám, nehrál jsem to, já nevím, tak naposled před 5 rokama snad, jsem to hrál naposled, takže jo, nebudu si pamatovat úplně všechno dopodrobno nebo tak, samozřejmě ten začátek jo, a já si myslím, že si užijeme úplně kopec prdele srandy této hry, tak znáte to strojky. Tak, tady se něco zesere už, jdeme jim předat prachy, myslím, za drogy a on si to nějak prostě posere. Jsou křupaní. Zdi Kolumbici, no ty hovada, vole. A tu už jsou bramboráci, vole. Dobrý den. Jsou machři, vole, tě v prdeli. I think we have a deal, my friend. No, a je to vajzlu. Jo, takže vidíte, že máme po prdeli. Přežil jsem jenom já, jako Tommy a... Rosenberg. No a je to vajzlu, nemáme ani prachy, ani drogy a... Tamti šulíni utekli, takže jsme je ani nesemuli. Nevíme o nich nic, totálně. Takže teď to teďka budeme zjišťovat, protože ten... Šefík je nasraný určitě, nebo ještě on to neví, no, ale až to zjistí, tak se nasere. Já i stopky jsem si nedal, no. Každopádně, dámy a panové, budeme nahrávat takových 15 minut asi. Jo, vždycky, party. Takže konečně, dámy a panové, GTA Vice City, mrt tě po polici. Jdeme na to, já to nebudu nějak zdržovat nebo něco. Ježišmarja, police! Hej, to jsem brzo skončil! To si děláš prdel, tak trošičku jiný styl začátku hry, než jste asi zvykli. No každopádně faily samozřejmě jak jinak než od začátku hry. No nevadí, já jsem to chtěl, jo ještě, bacha, musím ještě vaka poštelovat ty zvuky. Já jsem vám to asi neříkal, ale bohužel, jo, těšil jsem se na ty písničky tady, ty prostě Fever a tak dále. Ale prostě nemůžem tady to rádio pouštět, protože znáte YouTube, nebo co to neznáte, tak je takový problém pluser na YouTube, že... Když pouštíte nějaké hry z her, teda, co to melu, vole, písničky z her,
Jo, kromě toho myslím tady ty písničky jako, že jsou docela originální, takže myslím, že by s tím byl problém s copyrightem a tak dále, takže bohužel budete muset místo rádia poslouchat ten můj vole, ty moje keci a já si myslím, že to přežijete, že jo, bohužel no prostě, já jsem se taky na to těšil ty písničky, protože tady jsou úplně luxusní, prostě vlastně co vám mám povídat, vole. A před tím nahráváním tady tím jsem měl úplně brutální problémy, prostě nejdřív se mi zasekovala myška, to jsem vám ještě neřekl, ty vole. No moje myška se mi zasekala, jak jsem začal nahrávat, ne? Po chviličce a já doufám, že se mi to nebude teďka dít. Jo, prostě nehýbal se. Tak jsem to nějak pořešil, pak nějakým délkem jsem stál nějaké délko, nějaký soubor, to už by mělo být v cajku. Pak se zase, jsem na to musel používat jiný nahrávací program než Fraps, to mi zase nahrával strašně hodně gigabajtů. Jo, prostě furt něco, teďka zase z toho dalšího programu mi to nešlo v Camtasii prostě zkomprimovat, no prostě furt nějaké problémy, já už s tím nebudu zatěžovat, prostě vás to nezajímá. Jdeme, tady máme náš takový jakoby základní, že jo, safe house, nějaký hotel nebo co. Tady přijde, si to dozví, vole, a bude nasratý na nás. Tommy, it's been too Tommy, long. vole. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are You dead. better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money. No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My My money! money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed Jako asi trošičku with. nasrané, no, trošku mu to You vadí. have my personal assurance Vypadá I'm gonna to get you tak. your money back and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, To potěší. I'm gonna let you have this. Sonny, you got my word. I'll be in touch. A mrzím telefonem. Tak, jdeme to řešit. Teďka myslím, pojedeme za Rosenbergem. Jo, to byla jenom taká krátká ta ukázka mísa. Dobré. Takže na začátku budu to ukládat každou misi. Já nevím, jestli vám to mám ukazovat, jako, jak to bylo v trojce, že jo? Já vždycky po misi jsem to šel jel uložit. A to se vám potom neukazuje. Začátku jo, ale pak jsem vám to neukazoval. Zbytečně, že jo, kvůli času a tak dále. Takže, nevím, prostě dodělám misu vždycky a, no misu, já vždycky říkám, A já budu říkat misu, protože někteří se divili v trojce, proč říkám furt misu, misa. Ale to je prostě na řeči, že jo, takže prostě je to mise, ale já budu říkat misa. No to je jedno, prostě řešíme koviny. Takže jedem zatím do... Počkej, kde on je? Tady, že? Ježišmarja, ty moje skilly zase jezdící. Hej, da fuck. Budete si muset na to zvyknout. Tak počkej. To byl tady chuj. Já myslím, že jdem za ním. Jo, on byl z druhé strany. Jak říkám, nepamatuju si to úplně dopodrobna. Všecko. Dobrý den. Party. Jo, to bude na ta lodi, to bude na ta lodi. To je chuj, vole. To je hrozný magor, vole. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Relax. Sit down. Relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them. Žádný problém. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs. Okay? Now listen. He's holding his party out in the Jo, je to ta loď. No, to je ten začátek, to si bylo. Hej, ale netěším se na tam tu jednu misi s těma letadelkama. Ne, letadelkama, s těma vrtulníčkama, vole, to bude psíky. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn No, no, to je hlupé. Jo, my se budeme muset vlastně ještě jít převlec předtím ještě, jo. Takže teďka myslím za jeden prosačko, nějaké. Ještě před tou misí. Na ty lidi. Like this shirt. Dobré, takže jedeme ještě předtím se převlést. Hej, kdo mi ukradl taxana?
To byl ty, kámo? To ne, já už nebudu vole provokovat, protože zajď... Oh! Demence toto, hej. Já vždycky do někoho praštím a pak to dosedu nějak. No to je jedno. Jdem se převlézt. Já myslím, že to bylo sako. Čau, kámo, toto znedal. To znedal, hej, ale nemám zatím žádné jakože lagy. Což jsem jakože... se mi líbí. A někdyž prostě bourám a tak dále. Jinak, já jsem chtěl... První jsem chtěl, že budu nahrávat prostě jenom čistě mise, jo? Akorát teďka se to trošku lagovalo. Chci nahrávat jenom čistě mise, žádné nějaké chujoviny, to jsem chtěl, ale pak jsem si říkal, že bych mohl sem tam udělat i nějaké party, kdy prostě budeme jezdit, dělat blbosti. Možná i něco s cheatama, samozřejmě ne tak, abych to dohrál, tu hru s cheatama, to ne. To sam to víte, že i v GTAčku 3 jsem byl proti tomu. Ale prostě budeme dělat někdy chujoviny, někdy takové speciální party. No, jaké sako jsme dostali nebo co. Já to bude teďka s tou motorkou, ten typek. Tak mi jau dej. Dobrý den, naschválnou. Ne, už je moje. Tak. Hej, prostě motorky. Hej, těšil jsem se na tu hru jak svině na Vajsko, protože říkám, nehrál jsem to dlouho. A... Ježi, to je chuj, vole. Nebo já jsem vlastně chuj, no, to jsem prostě nevybral. Dobře si zaparkoval, kamo, na ten parkík. Jo, prostě teď už se těším na ty vrtulníci a tak dále, takže budeme vrtulníkovat, motorci, všecko prostě, co v GTAčku trce nebylo. A nevím, jak dlouho tady tu hru prostě budu, na kolik bude partu, jestli na nějakých 40, 50, absolutně nemám tušení, totálně jo. Prostě s mojím stylem hraní, to bude fakt jakože na dlouho, takže běh na dlouho trať, dámy a panové, já doufám, že to jakž tak aspoň dohraju, no jakž tak, já budu to chtít prostě dohrát. Dobře si zaparkoval. Kámo, dobře. Hej, devínu, berem. Ještě předtím, teďka myslím, že zatím potřebovat nebudem. Nebudu takové místo, kde bychom ji potřebovali, ale víte co. Náhoda je blbec. Jo, tady je vlastně ta... To je ta party. Teďka dostaneme nějaké... Jo, to je ta Mercedes. No, to... Takže dobrý den. Jeden na moři. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being. Rossetti. He just had a touch of agoraphobia. Excellent, excellent. And you? Jak říkám, nebudu radši ty jména nějak prostě komentovat, protože zase to pomotám všecko. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Já se hudba hraje, ty vole. No, já doufám, že s tím nebude takové, neměli by být. Mercedes! Já, Mercedes. Cara mia, could you look after our guest while I attend? Den na mořník, vole, ten je na facku. Of course, daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living with him. Hey, let me point out some of our more distinguished guests. That's our congressman Alex Shrub with rising silicone stars. Sucks, vole. And have you met my lovely wife Laura? Jo, to je ten Anglan, vole, tady ten, pravo. To si pamatuju, to myslím s ním nějaký místo budeme dělat. And over there we have the Vice City Mamba star. A tady ten typek tež mám pocit. Tady toho s těma brýlama vlevo. Teď se nejsem jistý, jo, nechci kecat zas, ale myslím, že u něho tež nějaký prostě by se bude. Well, now I'm looking at some prime. And that poolside amphibian is Jez Torrent. Lead singer Torrent. Lovefest. Can I tell you? Do you know how they play ping pong? It's silent. Let me tell you. It does not involve a paddle, if you know what. Impotent. If you know. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. To jsou držky, to je mazec. When the giant shark comes in and just bites their dicks off. Now, you never saw anything like that before. Colonel, your party's as ever a triumph. I can only apologize. Well, then another amigo. Hej, začíná se nějak stmavovat, vole. Stmívat. Když se prostě chcát bude asi. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies. Máte dobrou party, no, na lodi, vole, když začne chcát. Mercedes! Oh, I was just taking Ricardo. My friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Jo, musíme ho teďka odvést. Jdeme pryč od tady z toho chaosu. Tak, počkej, tak co bereme? Limo nebo... To je myslím Phoenix, ne? Toto auto. Vlastně nejsem jistý. Nasedaj! Infernus. Dobré. Ježiš, sorry. Kamo, já jsem normální gentleman, ale toto... Já jsem chtěl hodit frajeřinku, víš co? Tak pojď. Jdem. You be working for my father? Nevíš. Maybe. Do you mind me resting my hand in your lap? Nevíš. Maybe.
Hej, já nemůžu titulky ještě a řídit. Ježiš, cať zase, to je vajzlu. Počkej, hodíme ju tady. To už budeme myslím konec mise. A dámy a panové, já to nechám toto asi jako... Nevím vůbec, jak dlouho narvám, já to budu muset zčeknout, jak to všechno funguje a tak dále. Pojď, kamo. Takže já to nechám jako vstupní part toto, protože oni tam byli ještě začátku i titulky, ještě jsem kecal a tak dále, takže já nevím, jak dlouho jsem nahrával. Nebo ještě chvíličku, no prostě ještě zajedeme ještě domů. Jo, prostě vstupní part a příště budeme pokračovat, tak počkej, tu mám. Jinak vám to ale teda nebudu ukazovat, jo, ty savey. No prostě, jak jsem říkal. Vlog na večírek byl doručen Ocean Beach. Jo, počkej, my si můžeme vlastně převlézt toto, že? Už. Hej, ale já chci košilu. Zajdem si pro košilu ještě, ale já nevím, proč jedu k úkolu. Počkej. On to bude tam u nás někde u toho baraku. Ježiš, už tam někde honí zase policajt někoho. Já si vezmu košilu, protože ta je prostě luxusní. To je toto nechci. Uložíme a cajkus pro dnešek, dámy a pánové. Jo. Jsem říkal, že bude chcát, vole. Jinak když bychom měli zaplé radio, tak nám tady bude i hlasit počasí a tak dále. Já nevím, jestli to. Já si myslím, že to znáte všichni tady tu hru nějak jako prostě, já nevím, jestli to má cenu. Tak počkej, se vyhodíme. Já to budu ukládat radši na více pozici, protože já jsem chuj a něco se posere a je to v hajzlu. Tak počkej, nahoře by měla být myslím šatna nebo taky něco, že jo? Že jo, že jo. Nevím, které dveře nebo co. Hola, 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 hej. Jo, tu. Obyčejný. Tak dáme radši toto. Já nevím jak vy, ale prostě toto se mi páčí víc. Jo, jinak budu chtít určitě nakupovat různé baráky, domy a tak dále, takže jo, ještě budete mít možnost sami mi potom napsat, já se vás vždycky potom zeptám, co chcete, abych koupil. Samozřejmě až budu mít prachy, jenom nějakých $100, takže to nahajzla, ale až budu mít peníze, tak budete si moct sami vybrat, co budete, jo, co budete chtít, tak to koupím, jo, prostě budeme nakupovat. Takže nic, já, dámy a pánové, já to tady ukončuju, díky vám za pozornost, za lajky, komentáře a tak dále. Omlouvám se, jestli to bude nějaký kratší nebo delší, vůbec nevím. Každopádně příště budeme pokračovat, asi v misách, nebudeme dělat zatím žádné chujoviny nebo tak. Jo, protože nemáme žádné zbraně, nic totálně, takže to by nebylo ani nějak moc funny extra. Nic, já to nebudu prodlužovat už zase. Mějte se, díky a u dalšího partu se budeme slyšet, vidět, cítit. Čest!